to na poslamě, to Lukas byl měkkej. Ale to, co jsi řekl, to bylo moc. Ty vole, ty to řekl. On to řekl. Tak já to první řekl. Ne. Jsi mluvej? Jo, nebo jaký? Navedenej, vole. No asi jsi navedenej. Ty vole, to bude těch klicích kurva učí. Já to taky nevím, vole. A on je kurva, přes nějaký klíčů. Já si vám věděl, no to viděla na telefony, vidíte. Kosti, je to náročné. Chce někdo, chce trošku, nebo posléze. Zatím já. Jak to vypadá, já to zmáčknu a nebudeš mít nic. Já ti to zmáčknu a taky. Ježišmarjo, to je můj. To je Vítě. To je náš Vítě. To je náš Vítě. To je náš Vítě. On má linku. Já budu vám kde, vole. Ale ne rukama. Já ti ustranu, vole. Rukou hlavou. A ty jsi po smrti. Jestli máme jinou uchylku, jo. Ale to neříká, vole. On je pro ně blbé. No já. On říká, že je blbé. A proč mě to nastavili? A jo, to je upřímnej. Jsi takovej vůl. Já si jdu koupit pivo. Na záchodě tam netočil. Tak já stojím tady. Ty mi dáváš trapnou hlavní, dáváš tady. Nevadí, ale já si musím koupit teďka trapnou. Přední, tam máš ještě lístek tam, ne? Víš co, lepší ještě s ním Harry do té komedie, jo. Přední si už tady sedíš, jo? Ježišmarja, to se Achil schází. No nevím, ale ještě jsem nezakouřil. Je to dobrý, zatím se mi to daří. Je to dobrý, pánové, zatím se mi to daří.